A vítejte zpátku u druhého Grimrocku, kde se právě snažíme, nebo kde se právě chystáme vydat se do nějaký podzemní kopky před touhle obrovitánskou pevností, což bude tak určitě zábava sama pro sebe. Každopádně, jdeme na to. Máme výbavu připravenou, všichni jsou ready, všichni mají plný zdraví. Ne všichni jsou úplně na jezení, ale dobře no. Wow, aha, nám ale dohořela pochodeň. Tak to rychle ještě vyřešme. Mě štve, že je nemůžu znovu zapalovat. Naštěstí jich máme velkou zásobu ještě. Pěkný. Tam jsou zase ty zasraný krysolidi. To jsou potvory, to jsou obratní potvory. Jo, tak takhle, tak tentokrát nevedeme jenom nože, ale i pistole, jo? Ty hovada. Pojď sem. Ježiši, ty malý krysy mě žerou. To nemyslíte vážně, schovste. Lidi, to nemyslíte vážně, že ne? Tohle je jenom zlej sen, že jo? Nahoru. Tak to bylo nečekaný. To bylo nečekaný. Já jsem čekal, že ty malý krysy budou něco jako ty kraby, že budou jen tak pochodovat kolem a oni mě žerou. Jak byl ten zatracený fireball? Já nevím. Když na to stejně Barn ještě asi nemá dostatečně vysoký ten level té ohnivý magie. Nikdo po mně nebude házet zatracený nože. Pojď sem, špíno, umři. Schoř. Ale docela se do nich trefujeme teď, kam mě přijde. Hele, zlatý klíč. K té blbosti venku. To bylo lehčí, než jsem čekal. Další šmejt s bambitkou, pojď sem. To je ono, 45. Uslyším ty malý krysy. Aspoň jednou bych zase rád sundal, než se vydám zpátky nahoru utíct jako zbabělec. Super. Ou, dva dokonce. Super. Super, dvě mouchy jednou ranou. Nebo teda, když na to půjdeme přesně, tak dvě mouchy dvouma ranama, ale... I tak to bylo dobrý. Tomíku. Potřebuješ papkat. Pojď. Tak, máme plno. Aha, Barney taky, ale. Pojď, Barney. Spapáš želvičku, jo? Dobře, to by byly další dvě obrovský... Hnusný krysy z krku. A co s váma? Já nevím, co s váma. To je zajímavý, protože tohle je první nepřítel v téhle sérii, co může jít na stejný políčko, na kterým je hráč. Což je rozhodně zajímavý koncept. To se mně líbí. Zatracený krysy, čověče. Potřebujeme tady Toma, aby šel Jerrymu nakopat prdel. Děkuji. Děkuji. Vrhací zbraně, dobře, to může zůstat takhle. Zlodějová skrýž. Luk a nějaký šípy. Aha. Takže my si musíme vybrat, jestli to chceme použít tady nebo nahoře. Aha. Tak my si musíme vybrat mezi několika, jo? Paladinová skrýž. Aha, tak tady teprve přijde rozhodování. Tak to necháme zatím bejt. Luk, šípy, lektvar a vypadá to na paklíč. A ta paladinova má co? To vypadá jenom na meč? Meč a napravuje štít? A ještě něco. Já třetí ještě, jo? To je kouzelnická. Hro, tohle mě nedělej, čověče. Tohle mě neděláš vůbec lehký. Ještě čtvrtá, já se posedu. Uspávač hadů, jo. Bylo by to čítování, kdybych se každou z nich otevřel a podíval se, co v nich je? Protože takhle mě přijde jako, že kupuji zajíce v pytli, jo? Hele, já to udělám, jo? Mě jedno, jestli to je čítování nebo ne. Dva paklíče. Nějaký luk. Tenhle je 6 až 18, tenhle je 8 až 24 a má speciální útok. Plus. Kolik šípů? 4 šípy.
A lektvar rychlosti, dobře. V té druhé, potom je co? Tohle je ta kouzelnická, tady je nějaký ten, nějaká ta koule. Energie plus 15 a má speciální útok. Jo, ta koule se chová jako magická hůl prostě. A má speciální útok, který dělá co? Sesílá světlo. Čímž bychom se úplně zbavili pochodní. A kalhoty. Ochrana 3, síla vůle 1, obrana vůči všemu 10. Zajímavý. Tak se mrkneme, co je v té třetí, já jenom načtu pozici. Tak, v té třetí, to je potom ta paladinová. Tady je... Tady je co? Léčivý lektvar a ohnivý meč. Tchu. 8 až 24, to je stejný. Ale má speciální útok. Ale to je těžká zbraň, ne, není. Ale vyžaduje první level koncentrace, takže tu může použít Barney. Jak to vypadá? Ne, on to nemůže použít, proč? Jo, protože to vyžaduje taky útok s lehkýma zbraněma na první úrovni, takže je potřeba jak sesílání jedna, tak útok s lehkýma zbraněma. To je zajímavý, tak se mrkneme do té poslední. Čili ta byla tady potom, a v té je co? Kde je zámek? Tady. Náramek. Protekce 2, odolnost vůči jedu 50, lano. Čím je lano? Jo, tím můžeme slejzat, čili... Počkat, můžeme tím slíst po propadlištích? To by mohlo být zajímavý. A kouzlo. Štít proti jedu. Lektvar proti jed. Dobře, než se teda rozhodneme, tak se chci ale ještě podívat, co je za tou magickou barikádou, bariérou tam venku, jo? Tak, ještě se chci podívat, co je tady. Další hůl. Energie 5, síla vůle 1. To je docela o ničem. To je docela o ničem teda. Zajímavý, dobře no. Tak se rozhodneme. Já načtu zase tu pozici tam dole a rozhodneme se, co si vybereme. Ještě jsem jenom zapomněl jednu věc. Ta paladinová měla ještě něco přece jenom. Tam bylo ještě něco tady napravo. Tady je lektvar léčení, jo a štít, dobře. Tak jo. Jak je ten štít? Uhýbání plus 6, tenhle je uhýbání plus 2. Dobře, tak jo. Ta paladinova se mně nelíbí. Jako meč zní fajn, zní jako dobře. Fireball, super. Ale myslím, že stejně najdeme nějaký lepší dřív nebo později, takže to nemá takovou tu jako trvanlivost, jo. Ta zlodějová, tam se mě hodně zamlouvá ten paklíč, ten luk mě je víceméně ukradený. Tady je pěkný to lano, ale zase nevím, jaký využití to bude mít. A nejvíce mě asi líbí ta kouzelnická, protože tady je ta koule, která nám umožňuje sesílat světlo. Čili tím bychom se úplně zbavili toho aspektu těch pochodní. A jsou tam ty dobrý kalhoty. Problém ale je, zase můžeme najít nějakou lepší kouli, že jo? Takže ono to je takový sporný tady. Zlodě? Ten paklíč jako zní docela dobře. Čověče, tohle po mně nechtějte. Tohle po mně nechtějte. To se mně nelíbí. Kurci, tohle je horší než rozhodování se ve Walking Dead, čověče. Tuhle nechci. Tu paladinovou částečně chci, ale na druhou stranu ji zase nechci. Co to je? Tohle není jednoduchý. Když to bychom museli investovat do dalšího skillu, že jo? Do jednoho levelu koncentrace.
Paladinův nebo kouzelníkův? Jeden z těchto dvou. Nemůžeme prostě nějak rozsekat to dříví a vzít si všechno? Teď s trochu opatrností by se nahoře nad těma borákama někdo i protáhnul. Tohle není lehký. Mimochodem, tohle rozhodování nezapočítávám do času epizody, jo? Takže zase nechci slyšet žádný rýpání, že zdržuju. Ale... Hro, tohle mě nedělej. OK. Rozhodnu to. Chci meč. Já chci oboje, no. Já chci všechny čtyři, ale... Hold, musíme učinit nějakou volbu. Tak jo. To nebylo jednoduchý. To bylo těžší, než by to mělo mít jakýkoliv právo být. Fajn. Tak, to by byla ta první. Ta byla teda kratěučka, tak se vydáme do té druhé tady vzadu. A uvidíme, jestli bude taky tak krátká, nebo jestli už třeba bude delší. Tahle hůlka se zdála být docela špatná, takže tam mě moc nezajímá. Ale otázka je, jestli to je, nebo není příběhový předmět, že jo? Jestli ji potřebujeme k postupu dál, nebo ne? Nevím. Ohou! Tady to je takový... slavnostnější teda. Otázka je, co za monstra tady bude, že jo? A máme to v Stormbridge, ok. Jo, to je nějaký rozcestí, no. Aha, to jsou teleporty do různých lokací. Jasně, to jsou teleporty do různých lokací. Hřbitov. Aha. Zajímavý. Čili my můžeme jít jenom na tu pláž, že jo? Protože jako na ty jediný z nich jsme byli. A tady jsou zamčené dveře. Ty se asi otevřou, až budeme mít všechno? Já nevím. Což znamená, že nám teda asi zbývá už jenom... To byly teda rychlý dungeony. Že nám zbývá už jenom... ten ostrov nebo ta bažina. A já chci jít do té bažiny, protože tý se bojím nejvíc. Ta bažina se mě moc nezamlouvá. Už jenom tím mým konceptem. Říkám, čekám spoustu jedu. A to se mě nelíbí. Strike je skoro na 10. úrovni. Je skoro o 5 levelů napřed než všichni ostatní. Ten farmář fakt není špatný. Tohle se mě nelíbí. Já nemám rád takovýhle lokace ve hrách. Vůbec ale. Protože čekám spoustu jedu a jed je to nejotravnější. Teleport, jo. Jed bývá to nejotravnější. Zamčená brána, fajn. To nestihneme projít. Dřív než nás zasáhnou ty teleporty. Fajn. Prakticky to nám říkalo, že jo, aby jsme trefili, nebo pokud to dobře chápu. Houbička půjde Wolfovi. Ty hlavy budou asi prostě jen takový minerady. Ty houby nejdou sbírat. Ne. Počkat. Na konci něco bude, že jo? Na konci bude spínač. Nebo ne? Na konci je spínač. Jasně. Takže ta hlava mě říká prostě, abych se pokusil dohodit tam dozadu. Ale... To bude chtít udělat krok dopředu. Na pozici toho prvního teleportu. A potom tam teď hodit ten šutr, protože jinak to...
Tam jsou nějaký zatracený poletuchy za tou mříží. Protože jinak to nedohodíme. Jo, jinak jsme na to moc daleko. Hop. Povedlo se? Ne, mám ten shooter zpátky. Mám to. Jasně, takže, To je to, co mě ta socha říkala. Co to do prdele práce kurva je? Co to kurva je? Do prdele. To nejde trefit. Takhle jsem se v životě snad ještě v téhle hře nelek. Kruci, prdel. Já jsem říkal, že tu zasranou bažunu nenávidím sotva, co jsem o ní slyšel. Ale tohle jsem fakt nečekal, tyjo. To mě hodně zaskočilo. Krucinál. Zatracená hra, čověče, zatracená hra. No, takže ta socha mě vlastně říkala, že potřeba, že tam nedohodím, když budu stát před těma teleportama, no. A ztratil jsem někde jeden šutr, ale to mě popravdě nezajímá. Spíš jsem právě dostal menší infarkt. Ne menší, to byl obrovský infarkt. Jo, dej ten šutr vlastně na tom panelu, fajn. Zatracený hmyz. Skurvený hmyz. Jo, díky. Tam místo toho dám něco, co nepotřebuju. Rapír, ne, sandály. Se mně líbí, jak lehoučky sandály zatížejí takový těžký panel. Tam jsou další ty bestie. Nechceš kámen? Nechceš kámen. Další soška. Ne. Hovada zasraný. Jo, tohle je nějaká hodně nebezpečná bylina, kterou se odvažují používat pouze nejzkušenější alchymisti. Což jako Wolf tak trošku jako je, jo. Jenom by to k tomu chtěl nějaký recept taky. Už generace před náma, jo, tudy putovali. Ale ne všichni na to měli dost trpělivosti. Tady je propast. Ahoj kamaráde. Wow, hele. Já vím, že jako o žábách se říká, že to jsou skokani, jo, ale nepřeháníme. Žabák Kermit. Cítně. Hele. To není hezký. Ty to nevydržíš málo, co? Prosím tě, mohl bys přestat? Strak je skoro mrtvej. Padáme. Nebo aspoň uděláme ústup. Strak se musí vyléčit. Rychle ale. Pojď, žabáčku, pojď. Jo, on může skákat i diagonálně, jo. Ta svině Strakovi vytrhla z ruky kladivo. A Barney mu pochodeň zjevně. To nemyslíte vážně, ne? Zasraná žába, co mě může krát zbraně? To je stěží fér. Tato hra nepřestane překvapovat normálně. Musíme se vrátit a musíme oživit Tomíka. Já jsem říkal, že se na ty zatracený bažiny netěším. Já jsem to říkal. Zatím to teda nebyl žádný jednoduchý úkol. Ale aspoň to budeme mít teda z krku. A jdu špatně. Krystal vyhaslej, tak se na chviličku odpočineme. Furt ještě? No tak dobře. Ještě. Ještě chviličku. Tyjo, furt. Pane Krystal, probuďte se. No, děkuji. Tak se mi to líbí, fajn, padáme. Padáme zpátky do bažiny, když vůbec teda nechci. Tak. Bažiny v noci jsou ještě děsivější než ty přes den teda.
A že přes den jsou teda už děsivý hodně. Fajn, tam jsme byli. Tam byla ta socha a ta děsivá bobule. Tady byl ten žabák. A tady nějaký ten seskok dolů, tam se musíme taky podívat. Ne, tak to teda ne, tak to teda ne. To teda ne, kamarádičci. Schoďte. Kde to je? Seskok. Zatím křovím to nevypadá, že by něco bylo, ale... Ne, tam nic není. Tady to vypadá taky na takový menší svatyně, na takový oltáře. Další žába. Ty žáby mě děsí, jako... To bude chtít záložní výbavu. Jestli mě můžou krást věci s rukou, tak to rozhodně bude chtít spoustu záložní výbavy. Možná se od nich držet co nejdál. Ale tam je léčivá houba nalevo. A způsobit jim co nejvíc zranění z dálky prostě. Prej jsem ho omračil. Jo, je omračený. Ne. Tohle teďka nepotřebuju. Teďka ne. Strike je skoro mrtvej. A furt je prej omračený. Ta hvězdička vypadá jako z nějakého animáku. Jak vždycky postavám. Se točí hvězdičky nad hlavama, když jsou omráčený. Tomuhle se ale moc nechce skákat teda. Ou! Právě Wolfovi ukradl šípy. A sežral mu je. Doufám, že ti chutnali, doufám, že si propichneš žaludek. Super. Ale zase jako 240 expu. To není špatný. Počkat, jak to bylo. Takhle. Tak, tady jsem zahlídnul houbu na léčení. Aha. A chtěl bych se vyléčit, ale nevím, jestli je chytrý tady odpočívat. Zkusme to. Tam je další, že jo? Jo, tam jsou další dvě žáby. To je pěkný, no. Fajn, takže tady si po... Tady jde zase seskočit. A tam se něco třpítí dokonce. To musíme všechno potom prohlídnout. Tady je teda teleport. Teleport. Tady je voda, do té se mě moc nechce, právě jsem do ní omylem vlez. Je to někde žebřík? Je. Do vody jsem zatím nechtěl. Jo, a tady je zamčená truhla. A další žebřík. Problém je, že my stejně nemáme paklíč, že jo? Takže jako co s tím? Zamčená truhla. No a tady se jde k těm novým žabákům. Jo, to je ono. Tak pojď, hele. Nemám vás moc rád, ale je z vás spousta zkušeností, což je velký pozitivum. Přes můstek. Jen pojď. Já se tě zase pokusím nějak přizabít z dálky, jo? Než budu muset k tobě nablízko. Ou! Jen pojď. Hezky pomalu, ale kamaráde. To je ono. Critical 195, to je nový rekord. To je nový rekord. 57 je taky moc pěkný, ale žádných 195 to teda není. Za skoku jsem ho dostal. Máme jídlo plný, že jo? Ne, nemáme. Tak nic, tak strajku budeš muset ještě počkat. Ještě nikdy byla ale ta druhá. Tohle nebyl jediný žabák tady. Jo, to říkám, ne? Tak, dokud to půjde, tak budeme zase útočit z dálky. Pokud teda nemine Wolf. Wolfe. Critical 40. Jsi to vynahradil, hele, teďka to minutí pěkně. Tak koukej, usadí teďka další critical. Ow. No nebyl zrovna critical, Wolfiku! Čo prdele. Aspoň mám pak klíč. Chce to dávat větší pozor na cestu. Jo, tady je naštěstí žebřík, dobře. Teď tady není ani vidět na krok v téhle zatracený bažině.
Dolu. Jo, on skočí za mnou, jo? Ne, neskočí. To se jenom nějak bugnula animace. Jsem se lek, že mě normálně skočí na hlavu. Pojď sem. Problém je, že teďka jdu do neproskoumaných teritorií, že jo? Já jsem ho chtěl navádět na tu druhou stranu, protože tam jsem právě už věděl, co tam je. Tak kudy půjdeš, co? To vzdáváš, jo? Super. 4 šípy, někde jsem jeden ztratil. Kde ale? Tady, fajn, mám ho. OK, to nevím, jaký má tam říš tady smysl, ale dobře, je tady. A to jsou další neprozkoumané oblasti. Naštěstí už je teda ale aspoň ten blbý den, když už nic jinýho. Všechny ty propadliště potom musíme omrknout, no, nebo ty nižší úrovně tady. Hele, houpa. Barney umírá hlady. Tak o to se postaráme. Hele, nějaká otrávená dýka, tak na to taky mrkneme. Strajku, co máme pro Barneyho? Barney, co by si dal? Dostaneš želvu. Já vím, že jsi měl želvu i minule, jo, ale tak nemůžeš být vybíravej. Co ta dýka? Jo, má speciální otrávený útok, jasně. Dobře, no. Tak zatím dýku necháme dýkou. Už máme dvě speciální. Jednu elektrickou a... Nebo je elektrická? Ne, tahle čerpá život. Z nepřátel, ta není elektrická. Já jenom, že byla modrá, tak jsem myslel, jestli to třeba není elektrika. A ona není. Ona není. O, ježiš, já jsem se lek. Já jsem pravý oko. Viděl jsem tam, kam spadl meteor. No to máš dobrý, kamaráde, teda. Hele, štít? Kolik? Plus 4. Strajkovi. Ale tvar, ten se málem přehlíd. Hele, protijet. To je přesně to, co říkám. V té bažině bude určitě někde něco jedovatýho, protože takhle bažiny prostě ve hrách fungují. To je skoro zákon až. Máme ale spoustu rostlinek na léčivý lektvary. Hele, podzemí, jo. Co to je zač? OK, nějaký brloch něčeho. Kde pak jsme my? Tady. Tak si to zaznamenáme, neprozkoumaný podzemí. To mi kudu umíš psát, neprozkoumaný podzemí. Ne, hro, nechtěl jsem dolů, vrať se nahoru. Tak a tady byla ještě další neprozkoumaná oblast. A tam to vypadalo zase jako nějaká větší pevnost, či co? No, hele, to je nějaká pevnostka tohle. To je nějaká pevnostka. Mhm. Tak tam se taky určitě mrkneme, když už jsme tady, že jo? Dole jsem byl? Jo, dole jsem byl, tam jsem našel tu novou dýku. Přesně tamhle se válela v rohu. A tady se to jenom spojuje, dobře. Jo, to se spojujeme zase na začátek. Tady jsme házeli ten šutr na ten spínač. Čili nám už zbývá jenom nějaká oblast tady. A ta pevnostka, no tak se do ní mrkneme, když už jsme tady. Aspoň tam nahlídneme. To je podobná tý, co byly tam na začátku. Co byla v tom lese na začátku? Ty něco chceš, že jo? Ty něco chceš? Jenže já mám takový pocit, že já nemám to, co chceš. Nechceš krystal? Nechcete vy ty zatracený krystaly? Počkat chvilku. Ježiši, počkat. Tak to si pročteme za chvilku, protože to bude dlouhý. Ne, vy nechcete krystaly. Aspoň ne prozatím, jak to tak vypadá.
Tohle je elementální svatyně Země. Země je runa životní síly, hor a rostlin. Jeho západ je, kde jsou síly Země nejsilnější. Veškerá hmota pochází ze 4 základních elementů. Ohně, Země, vzduchu a vody. Oheň oponuje vodě, stejně jako vzduch oponuje Zemi. Ale bez 5. elementu by nebylo nic, jelikož by ostatní 4 elementy navzájem vyrušily sami sebe. 5. element je schován někde na ostrově. Najdi ho a dosáhneš osvícení. Přines zpět 4 drahokamy síly a spojíš je tak do esence elementu. Ne všechny drahokamy však leží pod čirým nebem. Některé z nich jsou zakopané hluboko pod zemí. Takže my tady můžeme použít 4 z těch drahokamů. Tak konečně pro ně máme nějaký využití. Uvidíme, co přesně to udělá teda. 1, 2, 3 a 4. A hele. Něco se děje. Wow. Super! Tak máme esenci Země. Takže my potřebujeme ty 4 esence a předpokládám, že je potom dáme před tu hlavní pevnost, jak tam byly ty 4 sochy, aby se nám otevřela? Čili potřebujeme ještě kolik dalších krystalů? Ještě 9 krystalů. Počkat, jak to bylo? Jsou 4 elementy a my hledáme ten 5, že jo? Takže máme Zemi, takže ještě potřebujeme vzduch, vodu a oheň. Takže to je 4, 4, 3, protože jeden další už máme. Jasně, takže ta svatyně, nebo ta pevnostka, co jsme viděli v tom lese tehda, tak tam potřebujeme dát 4 ty drahokamy taky a dostaneme další esenci. Jasně, už to začínám chápat. Pomalu. Hodně pomalu. Hodně pomalu, ale někam se dostáváme. Tady jsem už byl, že jo? Jo, tam je to podzemí. No dobře, tak se příště asi podíváme do něj, buď to, nebo ještě prohlídneme ten zbytek toho ostrova, nebo té bažiny. Zároveň bych se chtěl mrknout do té vody, protože nevím, co se skrývá v ní. A uvidíme, no. Uvidíme, na co přijdeme, snad najdeme nějaký další krystaly. Každopádně, já myslím, že to bude prozatím z legendy Grimrocku všechno, z těch druhý, a já se budu těšit zase příště u další epizody. Sorry, jestli tahle byla taková voníčem, já jsem už docela unavený, takže nemyslím si, že tohle byl můj nejlepší výkon, no ale co už. Mějte se, do té doby hezky. Čau.